Tak, pojďte. Tady to hůlka nebudu. Nebo se chcete koukat? Chceme ty to udat. Já už to. Pojďte se na, abys to pak zkoušel taky. Já tam. Taková práv. To je teda boj. Ne, ne. Tak jdeme. Jdeme si udat. Jirko. A kde je tam? Není tam na moře? Ne, tak. Není do kytřiny. Myslím, že ten pán říkal, že moje leží na moře. No, mně to přijde, že to je kytřivu. Je to kytřivu, jo. To je kamba. A kam šlo to moře? To je bikira. Ne, to je moja. Bikira je tam. To je ta světla, to je kterou poznám. To je moja. Moja je tam koukáš v okýnku. To je moja. A Marinka, moja je u okýnka kouká, co se připravuje dobrýho k svatčině. Moja. No. Je to moja, paní. Tam u okna. U toho okna tam.